Dnes si dáme trochu filozofie na začátek. Víte, kolik je druhů úniku? Tak například únik plynu. Toho si všimnete díky nepříjemnému zápachu. Únik moči zase zaznamenáte nepříjemným pocitem v kalhotách. Na daňový únik vás upozorní finanční úřad a vám nezbývá, než začít řešit plán na únik z věznice. Ale co nás vždy nejvíce zajímá, jsou herní úniky. A že poslední dobou jich přibývá a přibývá. A většinou z nich máme radost. Tentokrát bychom ale radost mít neměli. Začíná 90 hodin. Masivní únik záběrů a zdrojového kódu z GTA 6, to je zpráva, která aktuálně rezonuje herním světem nejvíce. Za vším podle všeho stojí hacker, který před několika dny hacknul Uber. Na internet mezitím umístil 90 krátkých klipů a my jsme svědky největšího úniku ve videoherním světě. Ten mimo jiné potvrzuje, že hlavními postavami je muž a žena. Hacker navíc tvrdí, že má zdrojové kódy a asety GTA 5 a testovací verze GTA 6, což dohromady je plus minus 10 000 řádků kódů. Jason Schreier z Bloombergu přes své zdroje v Rockstaru potvrdil, že masivní únik je skutečně z GTA 6. Konkrétně jde o ranou vývojovou verzi. Napsal, že jde o noční můru pro Rockstar Games. Únik takového rozsahu na chvíli přeruší práci. Také to může vést vedení k omezení flexibility práce z domova. Mnozí se bojí odkladu z důvodu úniku zdrojového kódu. Hackeři totiž mohou jednoduše vytvářet cheaty a zadní vrátka. Když se tohle kdysi stalo u Half-Life 2, tak společnost Valve hru o rok odložila a předělala dost věcí. Bude tomu tak u GTA 6? Podle vyjádření byl hacker překvapen zájmem o klipy z testovací verze GTA 6. Asi v životě neslyšel o Grand Theft Auto, když tohle nečekal. Nicméně přál si být kontaktován někým z Rockstaru nebo Take-Two s tím, že se chce dohodnout. Možná chce tvůrce vydírat, že jinak zveřejní zdrojový kód a další věci. Tvrdí, že toho má mnohem víc. Únik údajně pochází od studia Rockstar Toronto. Někteří očekávají, že tohle všechno donutí Rockstar urychlit komunikaci, dříve vydat první trailer, konečně hru ukázat, ale taky to může být celé opačně a my si na jakékoliv nové informace počkáme o dost déle. Z toho, co jsme mohli vidět, víme, že hra byla testována na různých počítačových sestavách a konzolích. Záběry, které se dostaly na internet, mohou být staré více než 4 roky. Přesto viditelnost zdrojového kódu je velký problém. Již včera začala společnost Take-Two v odpoledních hodinách přes DMCA odstraňovat videa z YouTube a Twitteru. Jejich boj zatím ovšem není tak úspěšný a tak nadále se záběry dají dohledat. K úniku se vyjadřují i lidé z jiných studií, například Pavel Sasko, šéf úkolů pro Cyberpunk 2077. Se děsí představy, čím si teď procházejí lidé z Rockstaru. Roky práce jsou rozcupovány, rozebrány, analyzovány, nepochopeny, vytrženy z kontextu a memovány. Ničivý cyklus, který herní průmysl zná až příliš dobře, píše Sasko. A prosí, aby se lidé do úniku nezapojovali. Takový Neil Druckmann z Naughty Dog se před vydáním The Last of Us Part 2 také musel poprat s velkým únikem ze své hry. Vývojářům z Rockstaru vzkazuje, že i když se teď cítí zdrceně, tak to přejde. Jednoho dne budeme hrát vaši hru, oceňovat vaše řemeslo a úniky budou odsunuty do poznámky pod čarou na stránce Wikipedie. Tlačte na pilu, pokračujte v tvorbě umění. Nezbývá než počkat, jak se situace vyvine. Držíme Rockstaru palce. U Call of Duty. O uplynulém víkendu začala uzavřená beta na konzolích PlayStation 5 a 4. Ode dneška do zítra je otevřená pro všechny vlastníky této konzole. Jak ironické, kde je Xbox? Nemusíte se bát, servery se znovu otevřou i pro majitele Xboxu a PC, a to už 22. září, tedy pro ty, kteří si hru předobjednali plus volně pro hráče PlayStationu. Od 24. do 26. září pak bude dostupná pro úplně všechny. Takže pokud přemýšlíte, zda nové Call of Duty stojí za vaše peníze, všichni budete mít možnost si ho vyzkoušet. Možná by vás překvapilo, jak velké množství peněz se v Robloxu otáčí. Za minulý rok měla Roblox Corporation tržby téměř 2 miliardy dolarů. Firmy však stále hledají nové způsoby, jak dosáhnout ještě vyšších zisků. Jednou z možností by mohla být chystaná novinka pro příští rok. Jedná se o 3D reklamy, které se budou objevovat přímo ve hře. Podle Robloxu jde o snadno identifikovatelnou a pro hru přirozenou propagaci jiných produktů. Vývojářům má nabídnout nové příležitosti, jak dosáhnout větších zisků a značky dostanou další možnost, jak se efektivně zviditelnit. Roblox ale nezůstává jedinou platformou, která chce reklamy přímo ve hře zavést.
Microsoft i Sony už se nějakou dobu pohrávají s myšlenkou implementace této propagace do free-to-play titulů. Insidery tvrdí, že na konzolích Xbox a PlayStationu se podobné reklamy mohou objevit ještě koncem letošního roku. Tak hlavně, ať reklamy zůstanou jen u těch free-to-play titulů. Představa města v God of War, kde by byl billboard na Piskar Sekery, mě děsí. PlayStation VR 2 nebude zpětně kompatibilní, potvrdil senior viceprezident platformy Hideaki Nishino v nejnovějším díle oficiálního podcastu PlayStationu. To znamená, že na nové generaci headsetu pro virtuální realitu si automaticky nezahrajete hry, které vyšly pro původní PlayStation VR. Rozhodnutí odůvodnil tak, že headset PS VR 2 je navržen, aby přinesl skutečný next-gen zážitek ve virtuální realitě. Kvůli pokročilejším funkcím, jako jsou haptické vibrace, adaptivní spouště, 3D zvuk, sledování očí a tak dále, vyžaduje vývoj her pro PS VR 2 zcela jiný přístup než u předchozí generace. Sony dříve potvrdila použití nových vývojových nástrojů, které mají usnadnit tvorbu her pro PS VR 2 a přidání nových VR funkcí do klasických titulů. Vývojové nástroje jsou podobné těm z PlayStation 5. S ohledem na tuhle informaci by vývojáři mohli možná své tituly upravit, aby na PS VR 2 a PS 5 fungovaly. PS VR 2 dorazí na trh na začátku roku 2023. Jim Ryan, prezident Sony Interactive Entertainment, dříve slíbil, že zároveň se zařízením vyjde 20 významných titulů. Únikem jsme začali, tak i skončíme. Není to takový průšvih jako v případě zdrojových kódů z GTA 5 a GTA 6, přesto vývojáře z Blizzardu jistě zamrzí, že od malé skupiny unikly záběry z hraní vývojové verze Diabla 4. Navíc testu se měli zúčastnit pouze přátelé a rodina tvůrců hry. To je, jako bych vám teď ukázal mačo. Ale to se nestane. Dohromady jde o více než 40 minut gameplay záběrů, které ukazují rozpracovanou verzi očekávaného pokračování hack and slash akce s RPG prvky. Zajímavá je jedna věc. Na gameplay záběrech je vidět jméno hráče. Takže Blizzard jednoduše zjistí, kdo porušil NDAčko. Každopádně videa ukazují průzkum temných úrovní, boj s démony, menu, statistiky i vylepšování postavy. Samotná hra dorazí v roce 2023 na PC, Xbox Series X a S, Xbox One, PlayStation 5 a PlayStation 4. No, už je na čase. A to je pro dnešek všechno. Já mám snad dneska už úplně všechno hotový a... No to rozhodně nemáš, já o tebe pořád ještě potřebuju recenze, hardwareový testy, někdo by měl taky připravit topku a taky mám chuť na pizzu. Vidíte, budeme mít spoustu nového obsahu, takže nezapomeňte sledovat náš YouTube a teď uvidíte další únik.